Dobrý den, milí čtenáři. Přinášíme vám letos již 38. vydání týdeníku Jalovec. Dočtete se, že kominík z Libušína stanul před soudem a kolik mu hrozí let ve vězení. Přinášíme informace o dopravní nehodě v Rožnově, při které zemřel motorkář. Můžete si přečíst o úspěchu Ratiboře v celorepublikové soutěži Obec roku a také o zoo ve Valmezu, která otvírá v říjnu. Také se dozvíte, kolik podpisů získala petice proti spalovně ve Vsetíně. Přinášíme spoustu fotografií ze světa sportu a kultury a nezapomněli jsme ani na děti, gurmány a luštitelé. Příjemné čtení vám přeje Veronika Kučná. Najvěc bacilů zničí gořalka, to je jasné. A najvěc informací je v Jalovcu. Jalovec vychází každé úterý.